všichni. Já jsem jakoby na tomto kanále nový youtuber. Dejte mi prosím like a odběr. To je první věc, co hned chci. Ale jsem z kanálu si tu správně. Jo, takže mi prosím dejte like a odběr, protože mi dáváte i tam. Tak prosím dejte mi i tady. Jaké ty penízky budu mít z toho, tak jako prosím dejte mi nějaké lajky a odběry. To je všechno, co vás teď zatím chci. Je tady to reklamy fakt do Tak, ale musíme si to nějak tady udělat, takže já vám ukážu i jednu věc, kterou jsem si koupil. Já tady tu už dělám celkem dlouho. Tak, krásně. Dáme si tady bonus. PC 250. Takže já dám třeba, co tady mám dát? Mám tady co dát, no, ale jak místek, tak, tady vždycky vyhodnotím 22 a ukážu vám, jaké mám autíčko. Takže dejte mi prosím like a odběr a ukážu vám všechno teď, co já chci. Dobré, nesnižuje se ta cena, protože to se někdy takhle snižuje. Třeba ze 20 000 na 5. Tak, ukážu vám jednu věc takovou, vychytávku menší. Protože měl jsem plno aut tady této hry, akorát, že jsem je prodal. Takže jako tak. Ale vy jste ještě neviděli moje autíčko. Vítejte, Mercedes-Benz Sprinter. Dostal 200 000, koupil jsem si to. Takže jako jsem si to koupil. A prostě, když jsem si to koupil za 200 000, tak jako asi ho budu teda používat častějc. To prostě chci ho používat. Tak vám to já řeknu. Tak. Těch 200 000 jsem vydělával nějaké 2 dny, takže jako úplně v pohodě. Bez problémů, dělal jsem jenom samé jízdy, takže jako... Let's get started. Drive safe. Tak. Jak tady ta hra se jmenuje Truck Simulator. Takže jakoby Truck Simulator. Tak, a jdeme. Turn right. Vidíte tady toto auto, protože ono stojí 200 000, jo? Hned na začátku jako... Můžete si koupit takové jiné za 400 000, ale jako... To jako taky není úplně levné, 400 000. Tak hodně zelená, kde je? Já nevím, jak budou všechny pravidla, takže jako... A já si tady toho dočkám. Ten semafor je tak malý. Já bych dostal jinak pokutu, kdybych tam jel, takže já tam schválně nechci jet. Ale to mě štve. A jdeme. Po 10 letech jedeme. Tak. Tak dobrá teda manuál, než automat, já mám tady radši automat. Tak to jde dát i manuál, takže jako v pohodě. To je takový oběd. Jsem takhle radši oběd. Tak, a nemám ani pohled. To. A tady ta hra jde na telefonu, takže pozor. Jenom na telefonu.
a žádné jiné elektroniky a dotykové displeje a tak. Jenom na telefon to jde. Pro více videí s hrami, kde Exit right. říkají názvy, tak najdete u Video. Ať bylo boura tady možností, jak se tady to auto celé líčí a bude trošku jako se z něj dýmit a takové moc s bledou světítkou. A ještě budu mít méně peněz, než bych měl. Akorát to mi tu stalo dnes jezdí, je to hodně dobré auto. Pozor, 200 000. To je to. Já jsem šetřil 2 dny na to, abych si to mohl koupit. Exit right. Tohle je někdy i na čas, si tam budete čas někdy, já jsem tam jenom měl čas, takže jako bylo to takhle hard. Protože tu máte třeba jenom 3 minuty a 20 km, a jako to už teď dělám 7 minut a to je jenom 22 km. Tak. Tak. S těma kravama tady musíš chodit po té cestě furt. Tady bude vlak. Budu vlak. Tam je vlak. Co tady? Špatně se s tím jako jezdí, protože je tak dlouhé. Ale bych to nějak nevadí. Continue straight. A kde se tam musím čekat, jako nebo? A oba to
že bych to říkat. To je jako by jinak takhle neudělal. Tak. Tam asi letí, to je mnoho lepší. Tak. Ale já bych vlastně doporučil radši za 40 000 auto, protože ono vám udělá úplně všechno. Jede rychle, nežere to moc, stojí to málo ten benzín, jo, všechno takhle málo, takže jako tohle je celkem scary hra. Ale jako fakt. Tu hru si stáhnu. Tak. Někdy ji uvidíte na kanále. Protože jako baví mě to celkem. To jsem ani nehrál moc dlouho. To bylo pro dnešní video asi všechno, tak zatím dejte like a odběr. Zatím, čau.